prodejce pro vás mohu udělat? Mně se teďka jedná o to, že jsem si změnil o 10 dní splatnost. Na Češ mi přišlo, že mám doplatit 4 000. A teďka tady koukám, že mi tady v aplikaci svítí nedoplatek 240 korun za upomínku. Tak jestli byste byla tak hodná, podívala se na to, co to má znamenat. Jakou upomínku? Koukám, že tady máte opravdu 240 korun za upomínku. No. To je část zálohy. Já tady čtu poplatek za upomínku. 8 dní po splatnosti. Já tady vůbec nevidím. Protože vy jste tady měl splatnost 8.11. Tuto částku mám tady přiřazenou k té záloze. 8.11. nám přišla platba. Je všechno v pořádku? Tam to tady vůbec upomínku neukazuje. Je tady svítí, nezapomeňte zaplatit 240 korun za upomínku. No, ale já ji tady nevidím jako v upomínkách. Vteřinku. Jo, už to vidím tady v upomínkách. Ale proč? Teď je to všecko ve splatnosti. Kdy jste si upravoval tu splatnost? Hele, je to asi měsíc, takže jsem musel jakoby v ten jeden měsíc vysolit 8 000, co jsem neměl, takže jsem to vyšetřil až teď, plus jsem dostal teda tu upomínku. Tak to by mě zajímalo za co, protože jak ta upomínka, jako, kam mi přišla, nebo co to je? Protože já se tady koukám jenom na svůj ČES, na internet a jestli tam teda ta záloha přišla, že jsem teda rozdechal, že když si posunu o 8-10 dní, já nevím, prostě tu splatnost, takže musím zaplatit další měsíc, ještě jeden, prostě to nevadí, ale teďka mě zajímá ta upomínka. Já tady vidím, že nám přišly ty 4 000 každý měsíc. Jo, 11. měsíc dvakrát, už to vidím, pardon, já se omlouvám. Si toho nevšimla. No já vám mohu poslat maximálně storno upomínky, ano, požadavkem, protože nic jiného tady s tím teďko neudělám. Já vidím, že ty platby máte uhrazené, takže skutečně nevidím důvod, proč vám byla vystavená ta upomínka, ano. Dobře. Jo, takže jediné, co tedy pro vás mohu udělat, opravdu, že tedy pošlu ten požadavek na storno té upomínky, ano. Dobře, to byste byla hodná, tím by to teda všechno vyřešilo. Jo, takže aspoň toto, vzhledem tomu, že tedy já taky nevidím tady důvod tedy k vystavení upomínky. Tak můžeme, povídejte. Tak já bych se chtěl prosím vás zeptat, já jsem to řešil asi před 14 dněma s kolegyní a jedná se tu upomínku, co mám, ještě nezmizela. Ona říkala, že požádá o storno, tak jestli byste to mohla prověřit, proč to visí. Poplatek. Já tady vidím, že bohužel, že poplatek 240 korun je oprávněný. A z jakého důvodu? Že prý jste uhradil platbu za říjen až 7.11. Jakou platbu za říjen? Já jsem požádal o 8 dní, jsem si změnil termín záloh a přišlo mi, že mám zaplatit ještě měsíc navíc, 4 000. Ten jsem v tu dobu neměl a poslal jsem to o měsíc později. To jsem řešil s kolegyní a ta říkala, že požádá o storno. A vy mi teďka říkáte, že je to oprávněný, jo? Já to tady jenom čtu. Jo. Já to tady i vidím, co jste tady řešil jako s kolegyní. Ona to právě předávala kvůli tomu stornu ty vlastně upomínky a tady právě jí napsali kolegové, že ten poplatek je oprávněný. Dobře, a tu upomínku jste mi poslali kam? Tak, já se vám podívám, ta vám určitě přišla. No, to by mě zajímalo. Já se na to podívám. Historie. E-mail, SMS a dopis. Dobře. E-mail, SMS, jo? Říkáte SMS, jo? Ano. Dobře, e-mail a ten dopis jste poslali kam, tu poslední upomínku? Mě by zajímalo, za co těch 240 korun, jakou tam máte adresu. Podíváme se, jakou tady máte adresu. To
vítězní. Ano, super. A na začátku hovoru jsme si ale řekli, že Já to tady vidím, ano. No. Akorát tu doručovací máte jinou. Změním vám ji tady, tu doručovací, když už takhle jako spolu hovoříme. Já vám tady hned změním, aby vám chodili. To jste hodná. Mě teďka zajímá teda, co s těma penězma. Těch 240 korun se bohužel musí zaplatit. Je mi to líto. Za co je to? Pošlete na špatnou adresu, ještě vlastně celý systém vám nefunguje tak, jak má, ale prostě mi to přijde úplně absurdní. Já vím, že vy konkrétně za to nemůžete, ale už to řeším podruhý a nikdo mi nedal ani vědět, že s tou pohledávkou teda nic firma ČEZ nechce dělat. Že to je oprávněný, že to pošlou na špatnou adresu, jo. Já o žádný SMSce nevím, jo. Něco takového prostě vůbec nic se neděje. Takže to necháme vyhnít, jo, zase mi pošlete další 240 korun za to, že jsem se podíval já na internet, abych zjistil, jak to vypadá a zase mi tam naskočilo 250 korun, který by zase šli na nějakou vítěznou, kde jsem kdysi bydlel, jo. Já vám rozumím, jenom se vás zeptám. Adresa, jenom aby jsme to nezamluvili. Ano, jo, stejná jako je odběrné místo. Dobře. Jsem to tady zadala. To tady už máte zadanou i jako právě tu doručovací. Ta tady nebyla změněná. Jo, tak to je paráda. Takže teďka já si teda asi sám odpovím, že se u vás teda nic jiného nedozvím. Bohužel ta upomínka se musí bohužel zaplatit. Jo, dobře. Mrzí mě to, ale jinak nemám vám víc jak pomoct, protože jsem to tady jako četla. Co je tam vlastně, co slečně tam odpověděli. A proč to neodpověděli mě, ale? Ona vám měla zavolat, nebo napsat každopádně. Jo, a to se taky teda nestalo. Taky skvělý, tak paráda, takže takhle to funguje, aha. Možná dobře. si toho ještě nevšimla a ještě vám zavolá. Jo, oni to hodili na její adresu. To je báječný, tak jo. Tak já vám moc krát děkuju. No a mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.